11 letech jsem poprvé vstoupil do dojo a začal se věnovat bojovým umění. Nyní jsem nositelem 8. danu a prezidentem jiu-jitsu pro Českou republiku. Rád bych vás pozval na přehlídku bojových umění, která se uskuteční ve Zlíně 15. listopadu tohoto roku 17 hodin ve Velkém kině. www.nocbojovýchumění.cz Já tam budu. Ladislav Petrášek.